Zdá tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na nově vznikající stranu hnutí Trikolora Václava Klauce mladšího a ze vzniku téhletý strany jsem já úplně naprosto nadšenej. Tak jdem na to. Takže jak říkám, jsem z toho nadšenej, ale kdo mě zná, kdo mě sleduje, tak ví, že to není kvůli tomu, že bych je volil. To je úplně přesně naopak, já Klauze juniora nemám rád, je to prostě... Ale každopádně ze vzniku té strany jsem nadšený, jak jsem řekl, takže pokud vy ho podporujete, tak určitě na to mrkněte, řeknu vám proč. A ještě jenom dodám, že nedávno jsem vyzýval k tomu, že chci natočit Ask, abyste mi dávali nějaké otázky, zatím jich tam pořád moc není. Takže pokud vás něco napadne, co by vás o mě zajímalo, tak se mrkněte na to video, je v popisku a dejte třeba nějakou otázku. Tak už nebudu zdržovat a jdeme na to. Tak, mám pár důvodů, proč jsem z toho nadšenej. Úplně obecně jde o to, že to je vlastně taková jakoby radikální, extrémní strana. Nemyslím ve smyslu definice extremismu nebo něco takového, ale prostě nějakým způsobem vyhraněná až na nějakém okraji, na okraji toho pravého spektra, jak se říká. Takže tím, že vlastně... To je hrozný vedro, takže tady mě trochu fouká větří. Tím, že vlastně vzniká takováhle radikální strana, nějaká extrémní, tak se vygeneruje jakoby ten protikladný extrém. Jo? Což znamená to, že na té druhé straně vzniknou strany a skupiny, které vlastně se budou vůči tomu vymezovat. A tím, že ten Klaus je takový jakoby hodně mediálně zdatný, prostě jde přímo k věci, dobře jakoby mluví tak jako nekorektně, tak to vlastně vygeneruje podobnou přímou, a nevím jestli nekorektní mluvu, na straně těch jakoby oponentů a ty argumenty budou takový čistější, jasnější, a bude ta diskuse živější a povede to pak k nějakému třeba výsledku kompromisu nebo nějakému syntéze prostě tohohle diskurzu a tak. Tohle se týká vlastně všech těch témat, v kterých on je takovýhle prostě radikální nebo něco, ať už školství, to znamená, chtějí rušit inkluzi, nemá rád prostě alternativní školství, takže já samozřejmě inkluzi podporuji, alternativní školy jsou úplně super, takže tam se to bude třít, ale zároveň ty argumenty proti té inkluzi jsou prostě dost jasně daný, založený na celkem objektivních věcech, akorát jsou různě občas demagogicky podávaný, takže naopak to bude vyžadovat to, aby ty, co to podporují, aby taky dobře formulovali ty svoje postoje, aby to dokázali obhájit, dodat svoje data a fakta a tím se ta diskuse pěkně vylepší. Další věc je ta jeho korektnost, respektive boj proti korektnosti, to znamená proti, já nevím, genderům, 40, on říká 40, přitom ještě 64, měl by si doplnit znalosti, proti levičákům, neomarxistům, proti, já nevím, Snowflake Generation, obecně proti mladým a studentům, k tomu se ještě dostanu. Tak vůči tomu se nějak vymezuje, takže zase to bude povolá do zbraně ty obhájce těchto témat, aby dodali stejně mediálně zvučné argumenty na obhajobu těchto svých jakoby ideologií a tak. To samé se týká Evropské unie, kde vlastně nechce euro. Dřív říkal, že nechtějí Czechzit, teď už Czechzit nechtějí, chtějí se vrátit ten před Lisabonskou smlouvu. K tomu se možná ještě dostanu, k tomu jejich vágnímu programu, který ale ještě budou vylepšovat. A pak to vymezení vůči mladým obecně, já už jsem to zmínil, ale konkrétně se naváží, teďka se čerstvě navezl do té Grety, která inspirovala miliony lidí po celém světě za ochranu boje proti klimatu, takže on prohlásil, že nebude politiku určovat prostě 16-letá puberťačka s psychickýma diagnostikovýma nějakýma problémama. Což sice ona je autistka nebo něco takového, jo, ale prostě to, že na ní ty lidi reagujou, to není jako moc její problém, ale to, že prostě obecně ta poptávka po tom tématu je a ty miliony lidí se proto rozhodli sami, ona není žádná hypnotout, nějaká hypnotizující prostě žába, vis Futurama, která by všechny zmanipulovala, jo, toho se chytli ty média a tak, jo, takže ona za to zase tak nemůže. A nebo se navázal do toho, jak byla Čecha z Prostějova nebo odkud, který ho nazval udavačem, přitom je to prostě aktivní mladý kluk, který upozorňuje na problémy, které tam reálně jsou. Takže zase já ho samozřejmě podporuju, mládež podporuju. Na téma Snowflake Generation jsem jí točil video, pokud vás to zajímá, to se mi docela dobře povedlo, tak vám dávám link do popisku, takže na to se mrkněte taky. Takže to jsou tyhle ty jakoby oblasti, kde ten Klaus a ta jeho strana bude nějakým způsobem vyhraněná, takže to pomůže tomu vyhranit zase argumenty té protistrany a podle mě to zlepší tu diskuzi. Další věc je, proč je super vznik této strany, je, že ukážou vlastně takový potenciál, který má jakoby tyhle ty hlasy, tyhle ty voliči, co je budou volit, tak ukážou, kolik jich vlastně je. Jo. To znamená nějaká pravice, konzervatismus,
nějaká nekorektno zaměření na tu naší vlast českou a tak. Myslím si, že to dělá, že tohle, že to téma padá dobře, jo, obecně myslím nějak marketinguje PR a tak, že naplní ten svůj jakoby potenciál, něco jak se říká o Babišovi, že ten jeho potenciál maximálně kolem 30%, a jak víme, tak Babiš dělá ten svůj marketing jakoby suprově, jakoby nejlíp snad ze všech, takže vlastně už dál asi nedošáhne a Klaus tohle si myslím, že udělá taky dobře, je to vidět docela na tom, jak to nastartovali. Mají to logo, který se dá kritizovat, já nevím, co se týče toho, že použili ty linky, jako čistě jak se dělají loga, že jim to nebude fungovat na bílém pozadí, nebo už si musí nějak pak pomoct, ale nebo ten název, že je prostě takový jakoby prvoplánový, ale přitom si to všichni už teďka pamatujou. Jo, nějaký komentátor kritizoval, že tam v tom není slyšet, jestli to je konzervativní, liberální a takový ty občanská strana, sociálně demokratická a tohle. A to si myslím, že není vůbec potřeba. Máme ANO 2011 Piráty, tak proč ne Trikolora? Jako ten název už teďka si všichni pamatujou. Mají docela narychlo asi udělaný web, ale docela dobře udělaný. Je tam sekce pro média, kde jsou ve vysokém rozlišení fotky těch všech lidí, kteří jsou vlastně zapojení, takže aktuálně se už to použilo ve své infografice, takhle se přesně s tím má pracovat. Jo. Na Facebooku už mají založenou stránku, kterou jsem začal sledovat, protože jsem zvědavý, jak tam lidi budou za prvý trolovat a za druhý, jak je nebude moc ta strana banovat, protože samozřejmě mají v programu, že jsou proti cenzuře na internetu. Tak jsem zvědavý, jak to tam bude fungovat, jestli si najmou svoje vlastní jakoby podporovače a troly, který budou lajkovat a boostit ten algoritmus, aby měli ty jejich podporující příspěvky nahoře, anebo jestli tam převážejí ty trolové. Doufám, že tam nenaběhnou ty hashtag smetu a tak, aby to bylo pěkně spontánní a tak. Dokonce mají stránku na Wikipedii, kterou nevím, jestli si vytvořili sami nebo někdo jiný jim udělal, ale je tam pěkně všechno popsaný. Je tam vidět, jak řeší to svoje logo na bílém pozadí, takže pokud tohle někoho zajímá, tak se tam mrkněte. Tak, jak jsem zmínil, uvidí se vlastně potenciál, který tato strana a tyhle témata mají. Jestli je to jakoby víc lidí, nebo jestli to je jakoby hlasitá menšina, protože takový ten... Já to vnímám tak, že ten typ lidí, co budou podporovat, tak jsou hodně slyšet na Facebooku, protože rádi prostě se tam projevují, protože v mainstream médiích asi nemají prostor, tak místo toho se projevují na těch sociálních sítích, dejme tomu. Takže to se pěkně ukáže. Já si myslím, teď se diskutuje, jaký mají jako potenciál, tak já si myslím, že má na to se dostat přes těch 5%, jo, dlouhodobě, což se teď uvidí, jak to budou dál jakoby tlačit. Já si myslím, že to PR a tu propagaci si zajistí dobře, tomu věřím docela, takže si myslím, že se můžou dostat k těm 5%, ale víc asi fakt ne, jo, že to je fakt taková jakoby hlasitá menšina. Super samozřejmě je, a to je úplně nádherná věc, že to sebere hlasy SPD, sebere to zřejmě hlasy ANO, možná i komunistům, jo, i když jsou to jakoby levičáci, ale ono tam jde i o nějaký ten konzervatismus a vlastenectví a tohleto. Možná to sebere i nějaký mladý hlasy, třeba i Pirátům a tak, ale to bude spíš menší. Takže to přesně sebere těm hlasy těm stranám, který nemám rád. Vzhledem k tomu, že dneska jsem se dočetl, že nějaký odpadlík z SPD zakládá další stranu, už byl ten jeden, ani si nepamatuju jejich jména. Takže když se tohle ta jakoby radikálnější pravicová scéna takhle rozdrobí na ty malé částečky, tak je to úplně ideální řešení. Takže těch 5% jsem říkal. A zároveň je super, to snad byl nějaký komentář někde, že vlastně díky téhleté straně, jestli budou volit třeba lidi, kteří nemají teď koho volit, tak díky tomu dostanou jakoby ten hlas a budou mít pocit, že tam někdo pro ně je, to, což je prostě taky potřeba. Jo. Když prostě tyhle lidi v té společnosti jsou a doteď pro ně ta strana neexistovala, tak teď ji tam mají a můžou jakoby podporovat a to je prostě super pro to, aby byli všichni aktivní, nebo víc aktivní občansky a voličsky a mohli dát hlas tomu, koho vlastně podporují. Tak, další věc, která je podle mě super, že Klaus mladší je hodně autentický, na tom to staví a ta autenticita je něco, kdo mě zase zná, tak ví, že to takhle beru, je něco, co se mně hrozně líbí a hledám to v těch lidech a politicích a je to i něco, na co dneska ty lidi slyšejí, jo, a ne každá strana to prostě pořádně chápe, jo, nějaký dinosauří strany typu ČSSD a tak, ale Trump to chápe, ten autentický, Babiš je autentický, Okamura právě úplně autentický je tak jako napůl, jo. A Klaus je v tomhle tom taky super, takže jakoby sice s ním nesouhlasím prakticky s ničím, kromě jedné věci, já to tady mám někde, ale prostě se mi líbí, že je takovejhle, jo, nekorektní, říká líbí slova, prostě je to jako z mého pohledu demagog a kolikrát lže a překrucuje věci a tak, ale prostě dobře to zní, ty lidi na to slyšejí a je v tom prostě upřímný a takhle si to fakt myslí. Nemyslím si, že to je nějaký jakoby prostě politický program, že by tím oslovat chtěl lidi, takhle to vůbec nezní, takže to je super. A třeba zmínil v nějakém tom svém projevu, a to se mi líbilo, že zažil v té politice, jak tam teď nějakou dobu je ty dva roky, že mimo jiné zažil, že to je jaký je to divadýlko pro média a veřejnost. Což je něco, co já taky, když to sleduju, tak vnímám a taky mě to tak nějak vadí,
že prostě spousta těch věcí a prohlášení je prostě čistě kvůli těm médiím, jo. A když chcete nějakou jakoby upřímnost od těch stran, tak musíte je sledovat asi na jejich Facebooku, kde to tlačí jakoby trochu víc a doufají, že si toho všimnou zase asi ty média. Jo, vybírají si, všichni jsou taky jakoby populisti a to se odráží pak v těch médiích a tak. Takže on si chce být jakože nepopulistický, přitom vlastně je, protože taky jako demagoga taky se otírá o ty témata, které jsou takový jakoby líbivý. Tak to, tak to může nějak zafungovat líp, takže ta autenticita je super. Mám tady nějakou odrážku na kritiku, jakoby, co se tak jakoby kritizuje, jo? Asi se s tím, to můžu jen zmínit, že se jim kritizuje, že ukradli slogan od brexitářů, což teď ten Czechzit nechtějí. Obecně, tak to zmíním, že ten na ten jejich web a mají tam ty teze nějaký, že program budou mít až v září, tak hodně těch bodů z toho programu jsou taky jako vágní, jako by o ničem. Jsou tam jenom nějaký jakoby konkrétní, který dávají smysl, ale jinak jako by nic moc, jo. Třeba, že ten Czechzit tam není nějaký další věci. No, teď si nevybavím, jo. Mrkněte se sami a není to zas tak jakoby úplně převratný helikoptér. Co mě vadí osobně, nebo vadí, no, že tam mají v tom logu mají přímo, že to je hnutí občanů, i to říkal, že si vezmeme naší zem zpátky, jak si z toho lidi dělali srandu, jestli Klausovci si vezmou zem zpátky, protože víme, co dělal Klaus starší. Jo, to tam mám hned další podrážku. Že má jakoby hnutí občanů, že to implikuje, že to je nějaký asi odpora hnutí, záleží, jak to kdo chápe, přitom tohle vůbec nevzniklo odpora, vzniklo to prostě z vrchu a teďka budou asi chytře vytvářet ty krajské organizace a tak, jo, ale to stojí to prostě na tom Klausovi. Prostě na jedné osobě je něco jak Babiš, ano, jo, to je taky jako hnutí a přitom to hnutí by mělo být asi nějaký jakoby vzešlý prostě fakt z toho lidu, jo, nevím. No a taky kritika to je jedna v tom, že tam je teda zaangažovaný jeho otec Klausův, Klaus starší, prezident, bývalej, který prostě má takový nánosy na sobě historicky, že prostě pro spoustu lidí pro ty voliče asi naopak, některým bude imponovat, některým ne, jo, ale prostě opoziční smlouva, která prostě tady zasela úplný klientelismus a prostě vytunelování vlastně toho státu, co se týče jako mocensky a tak. Nebo ta jeho amnestie široká, která spousta lidí prostě neskousla doteď. Zajímavý je, že není vůbec vedený na tom webu jako součástí strany, ale přitom o ně byla zmínka, že bude garant zahraničního programu setkávat se s Orbánem a dalšíma, takže to je dobrý, že hned v tom proslovu zazněly tyhle ty zpřízněné duše z Evropy. A tak, a další nějaký věci, asi ne, jinak jakoby super, jo. A spousta věcí tam je dobrý, vys, jak jsem říkal, tu propagaci, že mají zajištěnou a myslím si, že to budou dělat prostě dobře, no. Tak, jsme u konce, to říct na závěr. Obecně to shrnu tak, že se Klaus mladší jakoby víc odkope a ukáže ten svůj jakoby pravý potenciál, bude to prostě celý jakoby transparentní, v té ODS se nemohl naplno projevit, teďka to bude prostě jeho jeviště a můžu všechno ukázat. Jak jsem říkal, myslím si, že k těm 5% se dostanou a že budou hrát nějakou roli. A bylo by to i o dost lepší. Druhá věc, co jsem zmínil, to obecně, že to vyvolá nějakou protiakci, že tím on že zastává nějaký ty radikálnější postoje, tak to vyvolá potřebu i na té druhé straně u toho protitábora taky mít jakoby radikálnější, jednoznačnější postoje, jasný argumenty, fakta, protože oni u té inkluze taky oni dodávají ty fakta, které se jim hodí, tak zase ty další fakta je potřeba tam najít a zlepší to tu prostě diskuzi. A obecně, co je potřeba říct, že to bude prostě, že to s ním bude legrace, takový to, jak lidi volili i Zemana, i částečně, že to bude větší sranda, taky jsem si říkal, že když už bude Zeman prezident, tak aspoň to bude sranda, což je obrovská legrace s Ovčáčkem a tak. Jo, když to berete trošku s nadhledem, tak to fakt je k smíchu a s Klausem to taky bude velká sranda. Doufám, že to začne aspoň na tom Facebooku, kde si se tam sejdou jakoby ty trolové a tak, to by mohlo být fakt legrace. Tak jo, to je všechno, díky za dokoukání, pokud se vám to líbilo, hoďte like a pokud vás to zaujalo, tak se mrkněte na moje další videa, které jsou i dost často o politice, ale na jiný témata a pokud chcete vědět, co budu točit dál, tak dejte odběr. Určitě mi napište do komentáře, co si o této straně myslíte, docela mě to zajímá u mých stálých diváků, jestli některý z nich jakoby by i Klause mladšího volili a když ne, tak proč, takový ty mý různý oblíbený konspirátoři a tak, takže to dejte vědět. Tak jo, tak to už je opravdu všechno, takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, jako vždy. Tak čau. Pokud vám přišlo, že je jiný zvuk nebo obraz, tak to je kvůli tomu, že natáčím na ten svůj iPhone, protože ten druhý telefon, který používám, tak prcek hrál hru, nějak ho naštval a hodil s ním od laždice.
takže aspoň pochopil, že když si ho rozbije, bude teda ale spravit, tak má prostě útrum a nemůže ho teďka používat. No.